Takže čus, já to dešuda, dneska to bude unboxing na film Pixely a na Lego Hero cokoliv, nevím, nebo to říkal číst. Jako Pixely, já jsem se na to chtěl podívat v kině, až jsem to na to v hlavě. Ale tak stalo to v Globusu 99 korun, tak jako neber to. A trvá to 101 minut. No tak film s mýma oblíbenýma arkárovkama za 29 korun, no neber to. A teď nevím, jak se to rozdělá. Ok, teď já si jdu do pranušky. Nice, mám to tu. Mám tu nůžky. To takovýhle malý nosáky a nic lepšího. To jsem tak za 10 sekund nenašel. Ulala, peklence na krása. Hodit? On se dá schodit cylinder. Tady. Tady už to máme. CDčko. A tady nějaký obrázek. Já vyndám to CDčko. Tak víte, tady je nějaký obrázek. On se dám, protože to nechci nějak poškodit. Tady se mohl zandat ten čurbes. Co vylez? Tak a teď jdeme na tu Lego edici. Já se strašně bojím to otevřít, protože to je prostě Lego edice. A stál to 149 korun českých. Dokonce českých. Já jsem tady trošku poškodil. Ups. Tak. Obalec je zbýt dolec. To vytahujeme. To je tady krásný obal, který jsem takhle poškodil, jsem retard. A tady je... Čekaj, je to zašpoj. Ulala. Já nevím, kolikrát ještě dneska řeknu ulala. Ale asi hodněkrát. Tak. Teď máme Liget zprava. No to. Čumte na to. To je úžasný CDčko. Já teď vidíte. Teď to vidíte. Teď to vidíte ten odraz. To je libezný. Tohle v klikokrát je super. To já zavřu radši, protože nechci, aby jsem to CDčko vykoukal. Ještě to takhle jsem dám. Jo. Těch CDčko jsem fakt hodně rád. A tohle taky. To bude dobrý film. Já to doufám, to bude, když je to Lego edice. A mám rád docela Lego, takže je pohoda. Takže to je to pro dnešní video všechno. Na dnešní video všechno. Já jsem a zatím čus.